Takže co se jako vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový speciální a vlastně vám ukážu takový časopisy, mám jich tu asi 5, jako z kterých čerpám nějaký nápady na nějaký věnce nebo to a vlastně se to bude hodit pro ty, kdo rádi vyrábějí nebo prostě něco tvořej. Takže první časopis, co tu mám, je Zahrádkář, možná ho znáte, stojí teda 28 v předplatným, když si to předplatíte na celý rok, a jinak když byste si to kupovali každý měsíc, tak to stojí 34 korun, tenhle je třeba z březnu 2016, takže to je březnovej časák. A vlastně tam na stránkách najdete vlastně Zahrádkář, tady to je Zahrádkářka, protože to je březen, takže Velikonoce to, tak tam máte různý typy, co můžete buď to uvařit, nebo prostě vyrobit na Velikonoce, tady to spíše ovaření takhle. No a tady je nějaký to různý aranžma. Doufám, že to tam bude vidět. Tak, tak pěkný věci tu jsou. A nebo tak, jak si můžete nabarvit vejce. Nebo jak si vejce. Takhle do zdoby. To mně se tyhle ty časáky líbějí. Bych vám jako klidně doporučila, koho baví vyrábět další zahrádkář. Zase zelený, to je z prosinec 2015, to je z roku už 2015, takže vánoční, cukrový a tak. Nějakých 50 osvědčených receptů. Tady je září 2015, takže ta různá sklizeň a tohle, ty odrůdy. A potom tam máte tu přílohu zase, co z toho můžete vyrobit a tak. A potom tu mám další zahrádka, už ten je trochu starší, to už je z roku 2014. A je to prosinec, no. Tady nám ukazují zimní krásu zahrady a najdete v tom zahrádkáři betlémy z tradice stará 8 století a předvánoční jídla. Další tu mám květen 2016, to je letošní, a najdete tam nějaký přízdoby a takhle. Prostě něco v okvětnu. Tak, nebo prostě co můžete, jakou výzdobu a aranžma. To je 5 zahrádkářů takhle. Pak tu mám ještě 2 časáky. Receptář, tam máte různé recepty. Nebo prostě co a jak zpracovat. Tak. No takhle. To asi jak zpracovat nebo jak pěstovat nějaký rostliny. Různé recepty na to, co z toho jde a nejde. Takže receptář a je to, můžete si ho koupit za 33 korun. Teďka nevím. Jo, je to leden 2016. Takže taky dost starý. A poslední tu je chalupář. Takže kdo máte chalupu nebo to, tak tu máte různý typy, co můžete. Taky to je dost zajímavý a je to říjen 2015 a koupíte to bez koruny za 50 korun, takže za 49 korun. A měsíční tu asi nepíšou, za teda roční tu asi nepíšou, no. To hledat nebudu. Takže doufám, že se vám video líbilo a zatím čusák.